Witam, ciao, zakłócia! Ooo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  Jesteś krypto biegle. Beczki, jesteś krypto tyziem, ja takie to... Ja sobie padł z to! Jezus, ma na... Nie. Paczka, tam jej poszedł, prosty, ale... No! Takže čaute, ja som Moon a my vás vítame u ďalšieho videa z Studio Moon TV, ten kde všetci štyria zo Studio Moon TV, ide si zahrať Magma Runner a je to so mnou Atak, Matem a Dazer, ahoj. Čau. je to vlastne mapa, ktorú som už točil s Dazerom, ale počkali sme si, kým tu budú všetci štyria. Budeme musieť ísť úplne dole a nesmie nás zalieť lava. Takže tu... Takže... OK, takže obťažnosť si dáme na easy a, a ideme štart. OK, takže budeme musieť ísť dole, poďte dole všetci. Musíme rýchle, nebo co? Áno, musíme. Áno, musíme. A môžeme sa aj takto boxovať, Poď, zapiem Moona. Jo, poď, ale my nemôžeme ho boxovať. Jo, díky moc, brácho. To som dobře, ja som to udial pro tebe, Marko, vieš. Počkaj, ja to urobím tak. Oh, nice! Som hneď pod vami, kapo. Matem, kde je? Jdeme ho zmlátit, pojď. Ne, Ataku musíme spolu, musíme Moona vyprout. Jo, super, dobře. Matem, ty jsi takový ten dobrý v konzole, dej ho jméno Kill Moon. Nie, prosím, nie. To nesmieš, ale ty si zmrt! Co to je? Počuj, ty si taký zmrt, ty si normálne za to. Ale, to som nenapsal, to napsal Dazer. Ty jsi zradili! Áno. Ja som jak ďaleko pod vami, počkaj, to je Herodar. Aha, ja som tu. Poď, dobrý, ideme. Oh, ja som tu. My sme tým, to je romantika. Tak. Oh, nie, prestaň. Jo, zbylo, piči. A ja nemám tu tyčku, lebo... Ne, to mi Magma Cube dal do prdele. Co to je? Magma Cube ti dal do prdele. Jo, přesně, tak, prostě nasunul ho tam, chápeš? Kapo, ale nemá ako vy, ale ja som zatiaľ prvý, hej? No, ja som zatiaľ to... To mňa ten boostujú. Ataku? Podarí. OK, dík. Ale! Počkaj, mám čikny! Oh shit! Tak, to mohol dvakrát využiť. Ty vole, teď jedu, Počkaj. Ne, nejdu. Do prdele. Tu má. Kolik máte tu magmu od seba? Co to je to sticky web a... 27. Tak to môžeš položiť a... Nemám 40 od sebe. A tak, to môžeš... A throw people? To môžeš... Speed potion, speed potion, do chci. To môžeš hádzať po ľuďoch. Ten kde boostnul. Hej, Ataku, bude vás ešte boostovať na sám. No, ne. Kromě Moona. Moona je ešte doženú. Co ty zmrde? Na jaké lejně jste? Jakou máte barvu, lejny? Já už jsem červená. Já jsem červená. Co, jak to žije Moon tak daleko? Já jsem taky červená, já jsem hotel. Počkaj, ne, já mám, počúvaj, já si musím dát jedlo, lebo je, počkaj, steak. Ty jsi ma zabil, ty idiot, a já teraz nemám jedlo. Já jsem ti dal. Tak to ne. Do piči, já jsem se netrefil, Matem. Počúvaj, Matem, ale nezabíjaj ma, lebo mě to úplně všetko, ono sa mi to posere. Kurde, oši, kam jsi poslední? Fakt! Ten první, dobrý. Dobre, ale teraz už bez kilo, teraz už seriózne bez kilo má ten, lebo veľmi okay, okay. OK, takže teraz sme si dali medium a... Dáme si hard. A bez toho... Dáme si hard a počkáme na lávu zase. Nie. Jo, dáme si medium a... Musíme to natiahnuť na 10 minút. Musíme to natiahnuť na 10 minút. Musíte to natiahnuť. Nie! To som zrobil zle. Oh, tak... Oh, kapo, ja som dal kombo. Jeden. Tě boostil. Zabol, schodil. No, tak jsme prý. Počkej, tak, já mám speed, kapo. Pojď, tak udal jsem speed, pojď, utíkáme. Já jsem dal speed, vole, no, to já nevím, ta zoufuje zbytečně, já jsem ho dal kroce. Nie, ono tu je Magma Cube nejaký. A teda strašne jak pomal, ne? To si ešte počkaj na hard, vtedy to bude... No ja som vyhodil prdelací tyč. Mrdací tyč. Dobre, ja ne... Poď, kde je? Ja som tu niekde. Ja ti chytnu. Jo, prdele, dělej! Poď. Dazer? Nie, ty si mi dal slovné, ty si hajzel, vypadl. Ne, mne ten Magma Cube portlu. Ja, kapo, aj mňa, ten Magma Cube, to je úplne, to je svinstvo. Piči. Je mňa kiaľ hrozne rýchlej speed, ale... Dobre, teď mám speed akci. Má ten prečo ťa nevidím? Ja nevidím tvoj... A ty si tu, upočkaj. Upoč. Hoď preč. Ty zmrde. Nie.
Vypadni, Dizre, kriple. I have crippling experience. Chápeš úplně? Tady je mám jaký dobrý, přeskočil jsem. Oh, mám speed. Okej, okay, to... Prdele! To je co? Jste kreteň. To je co? Tak. A tak no, a to si děláš, prdel, a tak já budu kamaráda na tebe, počkám. Dej tam lava. Lava, Dizre! Počká, vás zaujala lava. Hej, prej, já budu kamarád. Ježiš, ta lava. Tak už jsem to v podstatě iba já mátem. Prej. Já jsem tam uhynul, prej, já jsem kamarád na tebe, počkám. Ježiš, ta lava. Já na tebe počkám. Matem za fulku je taky ne, jako bych řekl. Já jakože na tebe počkám a na jednu lava. Matem je za fulku. Matem je mačky mezerní. Matem je dead, Matem je mačky mezerní, to budeš rychlej. Koukej, Matem si dead. O, vyhrásom. Jako to snědla. Vyhrásom, nice. Hej. A teraz si dáme. A budeme si hard. Dáme si hard. Jdeme rychle. Rychle už to je. Mačky ty mezerní. Ale prestaň. To jste rychlejší. Díky za postřed. Ale ne. Počkej, tak. Ty jsi mrde. Ty jsi mrde. Pojďme ataku, jdeme spolu, tak, jdeme, pojď. Oh, nice. Já to mám. Je, počkej, ty jsi se tam jako dostal. Vypadni. Mateme, pojď speed. Vypneme Muna, pojď Mateme, jdeme. Ok, mám speed. Mateme, pojď, game mode. No taky, pojď, dělej, už jsem náročovat, to jde rychle, hoši. Oh, ne. Počkej, já jdu teda s svojím zadakom. Ty jsi hajzel, tu to máš. Já jdu celou za váma, smrdí. Tady to máš zpátky. Ty jsi taky debil. Nie, prestaň. Na čo sa mám pravdu, máš na? Prestaň. Máš je, Matena? Ale však prestaňte, počujte, ja mám taký... Bo co sa má taká? Ja mám taký slovný, že... Prestaň, Matem, ale... A bude tady bariéra, nebo... NE! Ano. Magma, zostranej ten... Bustujte k němu, pojď. Oh, mám speed. Všichni proti mnou, ne? Oh, dal jsem zkrátku, jsem dole. Hoši, jak jsi si tu dvole dali, to, to je ta kura. Já ho vypnem. Ne. Dělej, Hoši, dobrý. Hej, počkáme na magmu, ať je prdel, na červené lajně. Ne. Aha, dobré, na červeném lajně. Ne, to je hovno, vole. Já vím. To je lejno. Hoši. Mateme. Ataku. Piči, zasrej cube, vole. Dement, zasrej. Ataku. Prestaňte, akože, hej. Ataku. Běž. Ataku. Dej zré. A slyšíte mě? Hej, slyšíte mě? Jo. Prestaň. Představ si, že přijdeš do doktorce a řekneš mě bolí. Představ si, že přijdeš a řekneš mě bolí čůrák. Ty tam si přijdeš do doktorce a řekneš, vole, že tě nahání lába, vole, a že musíš utéct. Já jsem první, Hoši! Já to jo! To si tě hrát! Já jsem byl hrát, chápete to? Hrát teda hard. Ok, takže preto, aby to bolo fakt hardcore, dáme si ešte raz hard. Takže ideme, 3, 2, 1, ideme, tak, ok, ideme. Je, počkaj, ty si hajzel. Počkej. Ježiš, máte nás máte. Nie. Počkej, tam je poušet, prosím, ale, jo. Jak to nic jsem byl dole první? Okej, no tak dáme si kreativ, kto bude prvý, ano, dáme si kreativ. Kto... Děláš prvě, že jsem okay, zase první, dajte si kreativ, ideme ještě raz. Počkej. Dej. Pojď. Ideme, 3, 2, 1, ideme. Ooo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 
Ty jsi krypl. Počkejte, já jsem vypadl z toho! Já jsem tady neviditelný. Počkejte, počkejte ale. Jo, neviditelný, dobře. Ok, takže dúfam, že se vám toto video páčilo, nedá like, odber, sledujte nás a naďalej a my sa budeme tešiť u ďalšieho videa. Takže zatiaľ čauko, čauko, čauko. Bžup lidi, bžup lidi. Rafaelo. Brn, brn. Aha, dobré, dobré. Rafaelo.